No, nevadí, no, tak dá se svítit. Já jo, já díky. Číslo. Takže jenom ještě jednou podíváme se na Cucák přerušil. Cucákem to můžeme asi ukončit, protože Cucák opravdu stojí za to. Takhle bych tady nečekal. Zlepší hlava. Čistší hlava, křehčí hlava. Asi netuší, s kým má čest. No. Já přemýšlím, jestli já jsem se tam s ním vůbec potkal na tom natáčení. Asi ne. No já jsem tam byl pořád skoro. Když se tak jako vzpomenu, že ta ruky tak... To se mohl potkat. No nicméně nic nikde nemám, takže zase takový setkání dušího zvůru to nebylo. Nicméně, Jarda Šetek, těšíme se na premiéru Trestného spasitele na podzim. Díky, že jsi přišel a to je Jarda. Jasně, klidně projděte. To není vůbec jako problém, to takhle projděte a zase odejděte, přijdete, odejděte to. Vůbec jako, kdyby vám náhodou došel ten drink, jak jsem říkal, tak klidně, klidně můžete. Teďka, veselá historka. Takhle, teďka přijde herečka. Jo. Formátová, velkoformátová herečka tady z Rámského divadla. Měla dneska volno, jo. Teda měla ho mít, teď už ho nemá. Přišla za námi a já se nebojím říct, že ona je trošku jako... jako bizární. Ona má takový jako svůj svět, ale je s ní sranda, teda, myslím si. Působí tak. Teď čekáte. Ne, dáme pánové, přivítejte herečku z Rámského divadla. Tak, jasně, počkáme. Takže ráno si to ještě jednou oni prokázali. Zrovna teďka nám to narušila taková scénka z divadelní hry Odcházení. Takže to se nevedlo úplně jako tady. Tak, dáme pánové, přivítejte herečku z Rámského divadla Šárku Bíčkovou. Já jsem spala ve Zlíně. Ale? Na tvým bytě. To jo. To je ta lepší varianta? Ne, to bylo bizarní. Já jsem včera natáčela schod pro studentský festival a seznámila jsem se tam s nějakýma lidmi a říkala jsem jim, že nemám zespát, protože se nedostanu do nějaké hypnozy. Takže jsem spala u jedné holky, která teda opustila ten byt na to, kde já jsem tam byla. A ona spala kde? Asi počítala.